Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dneska bych vám chtěl poradit, co jsem se já naučil, co jsem se dozvěděl. Chtěl bych vám prostě poradit, jakým způsobem, pokud máte pomalé připojení k internetu, jakým způsobem si ho můžete zrychlit. Pokud máte doma možnost být připojení kabelem a ještě k tomu máte třeba na telefonu tarif s neomezenýma datama, je tu možnost, že přes USB kabel si můžete z toho telefonu do počítače sdílet internet. Je to takzvaný USB tethering. Pokud máš neomezený tarif a máš ještě i připojení kabelem, můžeš tyto dvě připojení využít k tomu, aby si zrychlil internet. A já ti teď ukážu, jakým jednoduchým způsobem se to dá nastavit. Tady vpravo dole, jak máš ikonku připojení, taky rozklikneš pravým a dáš otevřít nastavení síť a internet. Otevře se ti okno a tady dáš změnit možnosti adaptéru. Je to hnedka pod upřesnit nastavení sítě. Klikneš na změnit možnosti adaptéru. Otevře se ti okno, kde máš svoje připojení. Já mám teď dvě, to znamená tady ten první, to je normálně kabel z routeru, který mám v počítači, vlastně síťová karta na základovce. A tohleto tak je přes USB kabel sdílený internet z telefonu. Na každém tom připojení klikneš pravým a dáš vlastnosti. V tomhle seznamu, co tady máš, vybereš protokol IP verze 4. Dáš vlastnosti a vpravo dole klikneš na upřesnit. A tady ta automatická metrika, ty ji budeš mít zaškrknutou. Musíš to odškrknout pryč a do metriky rozhraní napíšeš 15. 15 se tam píše protože ta metrika je nějakým způsobem rozdělená a číslo 15 je v té metrice, je to v podstatě, ta 15 se tam dává protože v té metrice je to zrovna, aby to používalo co nejvíc z toho, co to může dát. Takže tady napíšeš 15 a dáš OK, znova OK, zavřít. To samé uděláš i u toho druhého připojení, zase protokol IP verze 4, vlastnosti, upřesnit, odškrknout, metrika dát 15, dát OK, zavřít. Když tohle uděláš, musíš oboje tady to připojení musíš odpojit. To znamená, vytáhneš kabel z počítače, vytáhneš USB kabel z telefonu, vyrestartuješ počítač, až jsi zase zpátky na ploše, kabel do počítače zase vrátíš, připojíš telefon zase přes USB kabel a zase přes nastavení hotspotu dáš ten USB tethering. Ve chvíli, kdy máš oba dva ty internety připojený a tady dole ti to vlastně budeš mít jakože dvě ty připojení, tak si můžeš zkusit dát stahovat hru a uvidíš, že ta rychlost bude daleko vyšší. Sám to mám vyzkoušený, když jsem potřeboval stáhnout nějakou hru, která měla větší prostě gigabajty. Nebyla to hra, která by tady měla pár giga, ale byla to hra, která měla třeba 100 nebo 120 gigabajtů, tak prostě tímhletím způsobem jsem si to stahování zrychlil. Zrychlil jsem si to stahování z nějakých 3 megabajtů za sekundu, jsem si to zvýšil na nějakých 5. Což jako je málo, ale aspoň o trochu se to navýšilo a bylo to stažený rychlejc. Z tohohle videa je to dneska všechno. Doufám, že se ti video líbilo, že ti pomůže. Pokud se ti video líbilo, můžeš zanechat odběr, popřípadě like. Díky moc za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa. Čau.